let you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. And I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. Servus lidi, vítám vás na dnešním klasickém středečním livestreamu ze hry Shakes & Fidget. Pro ty, co byli až přehnaně rychlí a aktivní, tak se omlouvám, ale omylem jsem zapl poprvé stream pro členy jenom, protože jsem to měl ještě blbě nastavený a ještě tohle se tady musím donastavit, takže se omlouvám za lehké komplikace z začátku. Prostě jak jsem ten záznam drunk stream ukládal jenom pro členy, tak mi to automaticky hodilo donate. Ne, hodilo. Ty vole, jsem ještě nezměnil donate, ale ty sakra. Nevadí. Zdar jak svý. Max Krosy, čavec, čau, po dlouhé době na streamu, vítám tě, čavec. No tak donate alerty jsem ještě taky nezměnil, díky moc za 50 korun a můžu, nebo takhle, když už jsi tady, tak ti rovnou můžu říct, že už jsem zamýšlel, že bych si dělal nějakou tour de bar do Pardubic, takže ne asi, ale možná by to člověče mohlo být někdy koncem dubna. Ještě se domluvíme, jak ti napíšu na Facebooku po streamu a možná bych někdy duben, možná začátek května, se zase otočil na jeden páteček nebo sobotku na nějaký drinčíky. Minule mě to velmi bavilo, takže díky moc za 50 Kč a vítej na streamu. Tak, jdeme na to, žádný velký okecávání, samo, vítám tě, Mino, Vličáku, Tomáši, Amstafe, Tobisto, Ondrášek přišel, no jejda, čověc, já netvrdil, čověc. Jak, want of PlayStation, what? Tak to jsem nepochopil, Sebastiáne, naštěstí. Děbre, zarec, dobrý večer, přátelé. Jinak dneska dáme klasiku denní rutinku, jako každou středu, a možná si pár jako houbiček, ale fakt jenom malinko dáme do legendárka na EU8, kde mi ještě pořád chybí ten poslední item, já jsem jako neutratil ani houbu v tom podzemku, maximálně u klíčníka od drunk streamu nedělního, takže tam žádná změna neproběhla. A hlavně je to 25. run, nebo jakoby, ty vole, nebudu zkoušet vůbec, to jsem se tady úplně unáhlil. To je až moc rutina, takovouhle rutinu tady dneska nechcem, to si šetříme pěkně tady to podzemko. Zkoušel, jo, vlastně na EU5 jsem šel 25 runů, když počítám jakoby ultimátní run, jakoby za 3, prostě dostal jsem 25 legendárních itemů a ten 25. byl ten jako poslední a aktuálně na EU8 mám 24 legendárních itemů, nebo 24 runů, když počítáme ultimátní jako 3 runy, což znamená, že teoreticky by tam mohl být nějaký typický playa skriptík, protože nejsem jediný, komu padly všechny itemy na 25 runů, všechny vlastně do alba, všechny nový. A možná by to mohl být právě ten poslední run, kdy zkompletujeme poslední ten, který mi jako celkově na postavách chybí a budu vysmátej. Jedno, pojď, napijem se, si panáka, pojď samozřejmě. Ok, super, Mexiko, tak si domluvíme. Hlavně, aby ti tam potkal, 50 korun jinak to nemá, smysl. Haléřů from Tadedav, ahoj, povinné dýško, potržítko kubila, zase hned letím pryč,
Užívejte středu, potržítko Kuby Stonk. Tadadave, děkuju za 50 korunek, to bylo asi nejhůř utracený tvých 50 korun za jednu minutu zábavy, když už hnedka odcházíš. Každopádně, já si nestěžuju, díky moc chlape. Pak vrkni na záznam, když tak. Jo tohle! Jo, promiň, jo, sorry, hej, já jsem PlayStation vole hrál třeba jako pětkrát v životě u kámoš a to jako naposledy třeba před 15 lety nebo před 13, takže, no, něco takovýho, takže už si ani nepamatuju ty tlačítka, ale máš pravdu a je to, kdyby jsem viděl, ne PlayStationová, ale geometrická hůlka, což je přesně zbraň pro mě, takže konečně playa, ne že by mě vyslyšela, ale podle mě jsem nějak navnímala ty signály a konečně vytvořila něco jako mě přímo na míru, kromě legendárního podzemí samozřejmě, to taky jako mám pocit, že vytvořený mě přímo na míru. Hele, musím se přiznat, když jsem fakt líná prdel, tak jezdím expedice přes 100 touhy, protože ono už jenom odehrát to na těch dvou postavách, když jako přepínáte mezi questama a expedicema je docela voser, takže tady to tak trošku flákám, ale dneska, protože máme spoustu, máme to celý večer vlastně, tak... Tak se dáme pěkně po jednom takzvaně. Anetko, čověc, vítám tě. Zdravíčko, kuji, pojdeš dneska na některé postavě Lego, tak jsem to říkal Markusi, půjdu na ty EU 8, ale fakt jenom pár houbiček a bude to vlastně až na konci, protože EU 8 je v našem pořadí postav ta poslední. Nikoliv podle důležitosti, ale podle levelu a podle prostě stáří serveru, tak prostě to jezdím takhle. Od nejvyššího levelu po nejnižší, myslím si, že to dává docela smysl. Popravdě jsem neviděl nějakého jiného youtubera, který by měl postavy seřazený jinak než podle levelu, respektive podle stáří serveru. Takže tak, v tomhletom ohledu jsem úplně průměrná YouTube SFG močka. Kuboš Vajdo, čověc. Taky už mě nebaví ty expedice, ale není to špatný. Hej, já nechci si stěžovat, ale kámo, není to zase taková prdel, jak to bylo ty první dny. Jako ta touha prostě seš takovej, že o, vidíš čísličko, vole, expi začíná to 5 milionů, 6 milionů, tak to beru. A tady prostě u toho furt musíš, vole, přemýšlet, něco vybírat a rozhodně to nešetří čas, když to jedeš prostě, když musíš jako přepínat mezi expedicema a touhou, nebo klasickýma questama, jedeš to pivo po pivu, tak to je prostě voser jak svině, takže jako... Schválně teďka nevím, jako... Dělám úplně blbě ty expedice, protože samozřejmě minimalizuju questy, minimalizuju takzvaně, minimalizuju negativní efekt tady na té postavě. Eduxere, dobrý večer, čověc, mám spíš podvečer, kluci, nemůžem těmto seancím říkat večer, když ještě, jo, když už zase je světlo, chápeš, kámo, 7:30 a furt je světlo, ty vole, léto přichází, slavte. A mě furt lidi budou psát, jestli půjdu na nový server, ty vole, na jaře, nejhezčí období roku, ty vole, já bych měl smrdět víkendy na nějakým plesnivý EU 11, no. Víte, co vám na to můžu, kálec vysoká, ne, sorry, jako, ale, jako EU 11 vám řeknu, že mi za to fakt nestojí, ale kdyby to byla EU 15, tak ta 15 tam jako docela by mě rajcovala, že jo, S15, všichni víme proč, ale EU 11 fakt ne, kluci, to jako, a děvčata, to fakt jako po mě nemůžete chtít. Medvičere, čověc, vítám tě. A hitu taky, čověc. Je to, ano, je to ještě pomalejší, souhlasím. Což jako, když si tady chci držet standard 3 postav prostě a nechci žádnou další, tak je v pohodě, protože nám to aspoň jako ozvláštní tady ty streamy a fakt to potom jako vydá na hodinku, to je ta denní rutina na třech postavách. Ale všechny ty ostatní dny, kdy nestreamuju, ano, musím přiznat, je to docela voser, ale prostě, hele, já to vždycky můžu speed upnout, že fakt na té S15 se vidíte, že já už ani se nekoukám po těch questech, protože to jako fakt, jako jestli bych tím udělal třeba jako jeden stat denně a je to taková otrava, že to prostě odmítám dělat. No takže to dělám prostě takhle a normálně je to prostě úplně nahulvát a jezdím přes toto uhytu expedici a v takovým případě je to jako velmi rychlý, no samozřejmě, ale nechci to dělat prostě v The Dungeons of postavách, kde řeším každý exp, jo, když už jsem tam jako nasypal jako bůh ví kolik tisíců houbiček do skipování akademie kvůli jako vyloženě pár expům za rok, tak fakt se jako tam prostě se potřebuji snažit, ale kámo, po Dungeons topu ti říkám, vole, jedu jenom expedice, kašlu na to prostě, žádný vybírání questů, ty vole, nehrozí, nepřipadá v úvahu, prostě full expedice. Na mobilu je expedice top, nějak nepocituju rozdíly z toho hra na mobilu, naopak mi to asi na Note si vyhovuje víc, asi protože jsem slepej a vidím to prostě, vidím na to líp, nebo nevím, ale úplně se mi to krásně hraje na Note si, ten mobil, nevím, mě na mobilu vyhovovalo hrát normální questy. No a po jednom pivu je to fakt hrozný, samo to souhlasím.
Pivo po pivu bude v pátek? No to si píš, Ondřej. Ty vůbec nevíš, co ti čeká. Vůbec nevíš, co ti čeká. A hlavně jsem domluvil speciálek, jakože ono v Beer House, ne, že by těch speciálů měli málo, ale speciálně na moje přání bude na čepu nachmelená opice 14, což je jako jedno z mých a jako i jako našich obecně nejoblíbenějších piv. A samozřejmě to 14, takže jako myslím si, že budeme docela solidně nachmelení. Posléze. Kámo, na HTCčku byste dobře klikalo, no, ale tak on, že jo, i ten fucking 13 mini má test. Je pravda, že to HTCčko, to moje pádlo, co jsem mýval na střední, tak mělo větší displej, než má 13 mini. Ale, jenom kvůli této činnosti klikání, to už si fakt nebudu kupovat pádlo. Bych si jim pádloval ty vole každý den, jenom kvůli tomu, abych na tom klikal shakesy, tak to ani náhodou. Krásnou stmívající část, no výborně Luxor, teď jsi to definoval úplně tak, jak to má být. Tak, jak to má být. Vůbec mi nepadají truhly, všimáte si? To klíče a pak truhly. Kde je moje truhlo? Nikde. Kdy se pánu level 600? Až tam dorazím, nevím člověče. Ale jako ty goldy, jako docela to sype ty expedice, takže přemýšlím, že někdy, asi někdy v průběhu května, to si myslím, že bude ještě, bude solidní. To bude takový poslední video, který možná nazbírá jako víc zhlídnutí a pak všichni odjedou na dovolený a prostě na tábory a na cyklovodáky a kraviny a bude nás tady tisíc zase si mě to, takže to bude takový poslední záchvěv aktivity na YouTube a pak bude okurková sezóna takzvaně. I když jestli Playa přiklušil na výročí hry s nějakým velkým updatem, tak by to tentokrát tady ten negativní jarní trend mohli zvrátit, ale uvidíme. Mě štve, že to nejde klikat na klávesnici. Přesně tak, ano, to dělá hrozně moc, když to hraješ na noťasu, že nemůžeš klikat prostě levá, pravá, to souhlasím. Já musím se budu ráno do práce jak lůza. Ty vole, tak to... Normálně přijeď sockou, abych se vyspat k vašim a pak normálně sedí na 75 a seš tam hned za pár minut, to se na to, abys jezdil zpátky dom. A normálně vem Káju, počítám i s Kájou. Nevím teda, jak dobře se bude bavit, když tam bude 25 cizích lidí, jako ty vole introvertka nejvyššího řádu, ale ale počítám i s ním když tak, takže není problém. Kdyby ses fakt neměl vrátit dom, aby si nemyslela, vole, Bůh ví, kam jsme nešli. A i když to sono, nezní úplně špatně. Ale nevím si, jestli asi jsem na to už moc starý, ty vole. Nebo dneska ještě moc starý nejsem, ale v pátek už moc starý budu na takovýhle věci. Jak bylo pod rank streamu? Hele, hate you. Vypil jsem asi tak půl litru zero koli. Lehl jsem si do postele, pustil jsem videa. Dal jsem si takhle pringlesky. Takhle jsem, vole, jak motor, vole, zežral celý balení pringlesek. Odložil jsem noťaz, vole, otočil jsem se na bok a usnul jsem. A ráno jsem si dal pár trochu čaje, pár sklenic vody a šel jsem do práce, ty vole, jako tough life. Čiže jsem ráno úplně jsem postříhal, no že by to bylo nějak postříhal, ale prostě stáhl jsem záznam, udělal jsem ten highlight toho streamu a mazal jsem do práce jak pán, to jako žádný čas na, nedal jsem kocovině šanci, rovnou jako nemůžeš prostě. Jinak Ondráši, já jsem byl jak lůza v práci celý Velikonoce a dva víkendy předtím, takže já už to mám odbitý. Regenerovalo, hele nevím, jestli jsem úplně regeneroval jindysi, ale tak jak jsem řekl, no, nebyl čas na regeneraci, nebyl čas ptát se, kdo je kdo. Kurva, mě nepadají ty truhly dneska, ale vůbec. To je smutek, dneska to na gold není vůbec příjemný. Já se rozhoduju, že začnu SF brzy a na té 15 Pro Max, to bude lahoda, co si budeme 15 Pro Max, to je fakt pádlo, no to je strašný pádlo, no. A tak. Hele, kdyby to dostal zadarmo, tak si nestěžuju. I když je to pádlo, tak bych si nestěžoval, ale ty vole, bych si to kupoval za takový prachy, tak takovou velkou věc, ne. Kde pak? Nebe? Ne nebe, sono. V nebi jsem nikdy nebyl, ani tam nikdy nepůjdu. Jo, dobrý, nepočítáš, ok, dobrý, pořádku. Jo, počkej, jo, s Kájou, já myslel s kým sonem. Ok, tak pohodě, tak v tom případě, neřeš. V tom případě easy.
No ale tak pak musíš jí vysvětlit, že prostě nemá cenu jezdit přes... Ne. Když prostě skončíme v 5 ráno, tak nemá cenu na ty 2 hodiny jezdit dom, ty vole, do postele, to jako, to je úplně zbytečný, to půjdeš rovno do práce. Nevím teda, co tam budeš, vole, dělat. V 5 ráno hádám, že nepřijde zákazník koupit si nějakou novou Q7, ale možná jo. Musíš být ready. Kamo, Pitkin? Nebyl jsem tam teďka, není to ten bar Tomáši, ne, to byl jiný bar, kde jsme byli. To je klub Pitkin? Hele, slyšel jsem o tom něco. Slyšel jsem o tom, že to existuje. Ne, nic špatného ani nic dobrýho. Takže... Říkám, hoši, já na takovýhle věci už budu starý, co já bych tam dělal, ty vole. Se oblíkám jak rakouský důchodce. Vůbec. Bych tam byl, vole, komediant. Je to tam zamluvený na celý večer. Od 6 do... zavíraj v 1. Ale jestli budou brikule, jestli bude utrata, tak podle mě... No, já si myslím, že, vole, kamo... Už nám je moc, vole, v 1 už, vole, vypínáček, vole, tak vezmeš ten switch button, vypneš ho, vole, a odpadneš. Tuple my si budeme, vole, jestli pojedeme od začátku na chmelený opice, to bude hotovo. Já počkej, že jsem tady na něco zapomněl. Jednu důležitou věc, tuhletu rozhodně, a tuhletu rozhodně. Kamo, já to tak nesnáším, já to tady ty píčoviny nesnáším, pane bože, na tý S15 je to takový vosor furt, už tady mám nějaký epiky. No tohle se ne, ten jde do záchodu, jako, to 10 mega, to budou 20 navíc, to ani náhodou, až to bude u čarodejnice. Tak. A ještě potřebuju jak lůza bojovat bez zbraně, co? Bohužel už to není jak na S15, kde jsem bez zbraně vykosil a i 10 útoků v aréně za sebou. Tady už se musím snažit a musím překlikávat, ale... Dobrý, ne? Easy. Hodný pejsek. A ještě legendárko, pane bože, já to zapomněl, hele. No, já jsem čekal, že bude nějaký brikule. Nevadí. V Pitkinu pracuje kámoš? Za barem nebo kde? Nebo sekuriťák? Jednou jsem jel v pátek karit do Prahy, sundal se, šel spát v 6 a v 7 vstával a jel do Brna na 9 do práce. Tak to je ale hodně... To je hodně odvážný. Kdo tě vezl? To mi neříkej, že jsi kalil do večera a pak jako v 7 jsi byl schopný řídit. Nevěřím. Nebo jako možná jsi byl schopný řídit, ale rozhodně to nebylo legální v tu chvíli. Díky táto, to jsem si vyloženě zasloužil. Pivkule si, vítám tě na streamu, čauvec. Pavle Chlupe taky, čauvec. Dobrý podvečer, pánové. Ale anebo... Krásnou smívající část dne. Krásná smívající část dne. To je sračka. No nic, vedem příšery. Za barem dělá drinky? Nice. Ale asi ani tak... To není, asi ani to není důvod, proč bych šel do nějakého klubu. Jediný klub, kámo, klub lomeno bar, kam pojedu za někým, kdo tam dělá drinky, je samozřejmě prostě bar v Pardubicích za Mexcrossem. Tam to, ježiš, počkej, já jsem se, ale dobrý, vyšlo to. Tam to stojí za to. I ta cesta do Pardubic, kam bych se normálně asi nepodíval, protože co v Pardubicích, tak jenom kvůli tomu baru to stojí za to. Doporučuju. Ale to je podnik, který fakt jako nepotřebuje žádný shoutout to tady. SF content creator. Tak. Klasická otázka na klíčníka, bude něco nebo nebude nic? Bude něco. Cool. Dělal nám drinky na chatě, který jsi tam naučil, byly poktejsty. Kámo, jako... Jasně, že byli dobrý. Jako, plážový sex prostě nemůže být z definice špatný, ale to, co jsi napsal, jsou úplně jako nejvíc basic drinky, který ti udělají snad všude. A samozřejmě chápu, že Pitkin, jestli je to klub, teda jako taneční klub, tak si tam nebudou jako prcat s nějakýma echt drinkama, ale... Jako, hele... Přijď na sraz, já ti namíchám takový Long Island v cloudu, ty vole, stoupu si za bar a dostaneš takový Long Island, že se po něm nezvedneš z křesla už, to jako... To mi věř. Co vole, čavec, čau. Ježiš, tady zase roztáčet koloskemu. Ty vole, ale koloskemu dneska jako docela drží. Barel si myslím, že jako není vůbec potřeba. Ten se přeceňuje, takzvaně. No a co vy je vaše plány na víkend? Má být nějakých 25 stupňů nebo něco, nějaká taková šílenost, takže já budu poctivě v pátek a v sobotu lít, abych mohl v neděli vyjet na kole. Viděl bych to tak na 80 kiláčků, uvidíme. Na první výšku, víš co?
Pokud nebude teda foukat vítr, to bych asi nerozchodil. Tak, nerozjezdil. Ale tak. Já už se nemůžu dočkat na Hradec Králové, sakra, ať už je červen, to je zase nějaký ten, to je ten festiák. Nevím, jestli jsi o něm posledně mluvil ty, nebo někdo jiný. Ale, no to je milé náhoda. 17 klíčů a zvýšená šance na útěk, no co to asi tak znamená? Jsem se zeptat, jestli už jsem... Tohle známe. Hele, tohle už máme naučený, akorát teďka nemám 100% šanci na vyhnutí, takže... Tohle, hoši, už máme naučený. Akorát nevím, jestli opakovaný vtip je stále vtipem. Ale kdyby tady bylo hodně členů dneska, tak můžete dát Kugi Jehova, zaspamujte to tady a uvidíme, třeba nám to zase strouhy kolne. Co vy na to? A to asi nedáme celé dneska. Potřebujeme tak 20 řádků Kugi Jehova, bez předušení. A Eluxor mi to kazí, on mi nechce dopřát ten legendární item. Eluxor, opovaž se, tam hodit nějakýho klauna jednoho. No hoši, to je bída, to je pomalý, je vás tady málo, to asi neklapne. To jako bych chtělo mnohem větší jeho vysvět... Pivku lesy! Pane bože! No nic to, dneska na tom není shoda. Tak dík za železo, no. Pivkules a Ulčák. A Luxor. Hovada. Mohl to být takový krásný legendární item za dva staty. A ono nic. Tak zbraničko, že? Mám už vůbec tady ty? Jo, mám tady itemy legend. Dobrý. Tak to bude na proplach. To bude na proplach, na rozbor. Nic, nehraju už. Mohl jsem být jeho vystou, kdybyste to nekazili. Ale dobře, když nechcete show, tak nebude show, no, tak budeme to bojkotovat. Vlčáku, to není, tam není jako škála, jako malý jeho vista, velký jeho vista, průměrný jeho vista. Se prostě, buď seš, nebo nejseš, vole, buď seš s námi, nebo seš proti nám. Nic mezi tím. Jo, já asi umřu, co? Minima, nejpozději na minima, opoč, no tak, ale, no tak ty, vole, tebe nepotřebuju, tady děda mráz už to za tebe zařídil, bráško, to mám za toho jeho vistu, jejda. Takový to, hra, nepůjdu dneska legendárko, úplně zbytečný, a prostě dojedu tady celý run, prostě úplně out of nowhere, ani to nepotřebuju, víš co. Jejda, co jsem si to vzal za píčovinu. To jsem neudělal dobře s tou sirkou. To jsem vůbec neudělal dobře. No jejda, no tak, ale tak, naštěstí, hra je dneska při mně. Hele, viděl bych to, s tímhletím stylem bych to viděl na ten poslední item na EU 8, a tím pádem legendárka bude vystaráno. Buď jeho vysta nebo pozor, přesně. Ale jako dobrý, jako nevím, kolik vás tady je, jako jestli možná tak 50, ne, bych typoval. A docela se to jako zvládli, nebýt tady pár kazy světů, tak by to bylo dobrý. Mohli jsme mít strojího přízeň, ale nevadí. Mimochodem, nějak jsme na to oba dva se strojím zapomněli. Jsem myslel, že mu pak ještě dám jako vidět po streamu ne, ale spíš jako druhý den. Ale neptal se, proč jsem mu volal, už ho to nezajímalo, takže v pohodě. Měl call a to stačí. Možná to byl call s Bohem. Je možný, že mě z dveří osudu padla 10x kletba a jenom jednou... Ano, je starý do kapitán, protože dveře osudu jsou novodobý barely, prostě největší, s kým máš na světě. Nebudu v Ličáku, nebudu, v neděli budu ještě určitě večer v Brně, nebudu už, tohle je poslední stream z legendárka a ani bohužel teda žádný video jsem nesměl připravit do konce týdne, takže jako to na ten týden bude asi chudej, ale jakmile se vrátím zpátky z Brna, což bude pondělí nebo úterý, tak pak budu mít jakože ne mega moc času, ale budu mít rozhodně víc času než poslední měsíc. A udělám všechny ty srandy jako tutoriály, tier listy, kraviny, všechno, co jsem vám slíbil, tak všechno doručím, takže nebojte. Tak, tohle je za dva staty, výborný. Mimochodem i předtím, já už tady mám dva itemy legendární.
Počkej, tohle to všechno musím poklidit, protože vole, to tady nemůžu mít vystavený tady ty itemy za 10 mega. To jako, nebo a za 5. To jako nehrozí. Tady musí být uspořádáno. No podívej na to. Tak. A legendárka ještě přesuneme taky sem, abych věděl, že jsou na proplech. Takže jako dobrý, tady jsem na fričku udělal za 2 dny 2 legendárka, to jako docela dobrý free to play hráč, díky tato, to jsem vyloženě potřeboval. Dnes jsem dostal po 25. zajáca, po 50. klíč majstra, skončil jsem na 75. 75 poschodí na jeden šup, dobrý, ne, jako krycí jméno zajác a majstr absolutně nerozumím řeči tvého kmene, hádám, že to jsou jako nějaký vole obrázky obětních kamenů, anebo vyloženě se tak jmenujou, nevím, já nezkoumám názvy obětních kamenů, ale jenom jejich funkci. Každopádně, jestli se dostal až na 75. patro za jeden zátah, pak jako velmi slušný, hele, s Koloskem. No jo. To mě vůbec nezajímá, brácho, protože já budu dodžovat dneska. Tý kokos, moc štučet a málo koukám do hry. Máme asi dvířka. Stovečka? Ty kokos. No podívej na to, hezky, tak vás vítám všechny, i ty co nepozdravili. hodně dobrý, na to, že je to jenom chill streamek, tak pořádku. Já dneska fakt vyloženě jsem vyčilovaný jak svině. Ve 2 jsem předal laboratoř, řekl jsem jim, Bugs, měl jsem tady toho dost poslední 4 týdny, dělejte si tady s tím, co chcete. A přišel jsem, ještě jsem šel nakoupit a šel jsem na procházku konečně po x dnech zase, když jako je tak už relativně hezky, no, svítí slunko a bylo teplo aspoň. A docela už dej den, takže tak. Ale kámo, jsem potom jako po těch 4 týdnech, co jsem vole nevystrčil noc ze zlabu úplně hotovo, takže dneska hádám, budu spát hodně dlouho. Ale ty vole, v 10 mi jde vlak a musím se ještě zbalit, takže možná ne zas tak dlouho. Tak, co jsem tady stihl už udělat předtím, než jsem zapomněl na legendárko? No, nic moc. Hafo, hej tu. No tak klíčník taky umí poskymovat pěkně, když utratíš za velký palcát víc, než kolik bys dá za oživení, tak to taky není pěkný. Už mám na obou postavách hromady 30 itemů a zbraní furt nikde. Hele, o té aréně to se nedivím, Sobole. To tak jako má fungovat, že to prostě... Že ta šance je úplně minimální. Ale jestli dostal 30 itemů a nepadla ti zbraň, přičemž je to nový item v tomhle legendárku, tak to je jako... To je skem na úrovni skemovacích dveří, jako. Já. Vedle, těsně vedle. Zajet si 40% šance a klíč má. Oh, nice, ok, tak to dává smysl, že ti to šlo tak hladce, to dává velmi velký smysl. Jako když se potkají takovýhle runy, no to je ne runy, obětní kameny, tak to je paráda. Někdo na mě myslí, že máš kytavku. Ladislave, čavec. Volusi, ahoj. Ježiš, ty jsi mi něco psal, že jo? Ty jsi mi psal, hele, tvůj komentář jsem viděl, že jsi mi něco napsal, ale ještě jsem nečetl, ale pak se k tomu vyjádřím. Protože na všechny komentáře pod mými videí je vždy zodpovězeno, ne protože by bylo potřeba na některý odpovídat, na některý je vyloženě jako by bylo lepší neodpovídat, ale nabíhá mi OCD, takže musím odpovědět na všechno vždycky. Jo, dobrý. Pořádku. Denisy, ale já jsem říkal, že to... Kamu, ty vlastně tak 3x říkal, že to bude bývat od 7:30, protože jsem vole svišnul z ranní posilky, teda z večerní posilky na ranní. A prosím, mi to tak vyhovuje víc, protože nechci skončit stream o 3:45 a ve 3:45, kámo, už malém chci mít nohy pod peřinou. Jako duchná rakouská, to říkám furt. No jasně, hate you, já jsem to dal celý. Však v tutoriálu na legendární podzemí jsem to prošel bez jediné smrti. Kámo, jakou strouhý homlinářskou čapku má? Ty vole.
Tak to je extrém. Hraju po dlouhé době legendárko a zajímá mě, jestli je možné dávat legendární předměty na... No ano, je to možné, je to možné. Ale oni mají, ale všechny ty jako vzhledy jsou stejný, takže když propláchneš legendární item, tak to neznamená, že dostaneš novou nálepku do alba. Ale můžeš dát, jasně, můžeš je propláknout. Grind evropských peněz? Jak, co? To s ním nesouvisí, ne? Jo, jasně, jasně, samo, to když se stane, tak to, ale tak to není chyba klíčníka, to už je, hele, tak může se stát, no, ale jsou i horší skemy v té hře, chápu, že to zabolí, ale mimochodem tady ta brzbraň, ta lítající kočka na tom koštěti, to je bomba, čekuj. Tak to jsme si to hodně užili, můžeš mi říct, co se tady děje, ty vole, jsem snad nevyhrál ještě jediný souboj. Ne. Jak chci najít někoho, kdo má taky kočku, aby jsme se pokočkovali pořádně. Počkej, tady se pokočkujeme, že jo? Ne, vole, on má tady ten valentýnský luk lásky, ale! Je to je zase asasín, kámo, kde je nějaký s kočkou? Máš kočku? Jo, mňam. Kámo, to je jak na formulí, mňam. What the fuck? Na V40 mi padla zbraň na první run. Hezky, tak to má být, tak to má být. Trošku se pochlubím, sice to není jisté, ale vše tomu nasvědčuje, že brzy vytvořím ze své domácnosti jedno velké herní doupy, tak pak třeba pošlu fotečky za kulisí. Herní doupě? Ty pálíš svůj drahocenný čas v nějakých her, jak to můžeš dopustit? Ok, pak se pochlub na Discordu, když tak. V tutoriálu, kolego, počítáš, jak zabít posledního bossa, říkáš, kolik potřebuje. Ano, obětní kameny už neplatí, ale to neznamená, volu si, že neplatili v době, kdy jsem točil ten tutoriál, on už je víc jak rok starý. A to, že obětní kameny nefungují na bose ani minibose, je teďka novinka od minulého, vlastně od vánočního legendárka posledního. Jasně. Oni to dávali avizovali, že jo, v patch notes před tím vánočním legem, takže. Takže tak. Samozřejmě video kvůli tomu mazat nebudu, protože akorát natočím další, ale mazat to fakt nebudu, kucí, to jako ne, no. Takhle ten kapitalismus nevybudujeme, když se budou mazat videa. Zatím mám za sebou dvě LEGO podzemka a jsem v tom třetím a v druhém jsem ještě dostal legendární item. Já, vidíš to? Někomu stačí tu arenu udělat jednou a má hnedka legendární item. Ne jak Sobol, který to udělá. Není umění to udělat 8x Sobole a nedostat nic. Nebo dostat legendární item jednou. To jsou zase questy, ty vole. To je na expedici zralý. Ne fakt jako. Co s tím je zase? Že já jsem našel expedice. OK. Tak se měj, Ondráši, a vidíme se v pátek. Čus. Jdu hrát, taky hraju. Sefe na kompu z webu? Tak to nevím, čeče. Jdi do podzemí? Jakýho podzemí? No počkej, fakt jako do legendárního podzemí. Stejně se jim to bugovalo, jak se jim to bugovalo? Se někdy bugovalo? Díky moc, Voulusy. Jako, to si fakt, jako myslím, že ten tutoriál na legendárko ušetřil už hodně houbiček. Hodně houbiček. Asi ne, tolik, kolik jako lidi koupili, no to určitě ne, jako přes můj creator code, to určitě ne. Ale hodně. Problém je, když ušetříte houbičky a pak je dáte do něčeho jiného, že jo? To už pak úplně nefunguje. No, pro Playu to funguje velmi dobře. Počkej, oni zase to, no, hej, prostě oni přidají jednu dobrou věc za dlouhou dobu. A to, že padají extrémně hodně epiky v tornádu. A ne, protože zase, jako, nemůžu říkat, že za dlouhou dobu, to jsem přehnal, to ne.
ale byl to hezký update, že konečně padalo v tom tornádu hodně epiku, tolik, kolik by podle mě mělo, a oni to prostě odstraní hnedka další update. Aha, a jejda, tak to taky není úplně to, co jsem chtěl, jak to, že, kámo, nejlepší quest, a stejně neudělám prostě dostatečný počet bodů, to je nemilé, Emile. Brokolico, klasiku, rozhodně pro free to play hráče, klasiku. Hej, dneska jako questy na EU5, to je dobrá gamba, no. To je špatný a ještě horší, co to je, ty vole, já normálně zmu tohle. Tak, nazdar. Boom. Super, mám 5 bodů. 5 extra bodů, chápeš to? To je neuvěřitelný, horste. Oh yes. To je blbost, že to už mi nevíde stejně, to je jistotka. Tak, bude dobrý quest, nebo to zase dělám úplně zbytečně? No, ale furt může být dobrý, ok, tenhle je dobrý, tenhle musím říct, že je opravdu jako poctivý, to by mě expedice nevynahradila a zbytek už je na expedici asi. To nechci vidět. Já chci, vole, ohýnky. Děkuju. Pozdě trochu, vole. Nejde mi to, kámo. Nejde mi to. Dáme, když to pak klikáš večer a už jsi fakt vyfluslej a musíš nad tím trochu přemýšlet, tak a padají ti tam ještě k tomu blbý questy a blbý itemy, tak jako vyšpekulovat tu expedici, jako občas mám pocit, že je fakt lepší jet tu touhu. Minimálně jako jednodušší na hlavu a rychlejší rozhodně. Říkaj, to zase blbý quest, takže zase jdeme do expedice, no, ale jako když tam stejně uhraju 20 bodů, tak je mi to úplně k ničemu. Tak, výborný. Hej, super, toaleťáky, výborný, miluju. Kámo. To úplně retardovaný ta hra. Prostě mají padat toaleťáky, nepadne mi ani jeden za 5. Jeden. To je v prdeli. Jako regulárně. Ty vole, máš štěstí. Máš štěstí, hro. Jsem hráč PS5 doma, brzy budu skládat druhý PC s tím, že budu popřesovávat obývák a pak světýlka, nějaké kovové sochy. Kovové sochy na zeď? Ty kokos, to není moc gaming, ale jako styl. Chci tam tématiku Harry Potter a pak ještě jedno logo na poličku. Nice. Tak jo, tak to se pak poklu. Do světlého světa? Dungeon stop, hoku. Jestli se chceš podívat, kde jsem stopoval, tak ti můžu říct, že tady jsem stopoval docela pozdě, ty podzemka. Nebo... A ne úplně, ale jako... Na EU8 si myslím, že ten dungeon stop mám rozjetý fakt kurva dobře. Ještě s ohledem na to, že vlastně expedice pravděpodobně prodlouží dungeon stopy. Nebo mi... Jo, počkej, vole, už dlouho nepřihazujeme itemy, už přihazujeme jenom questy a expedice. Oh yes. Oh no. Poskládej si svého kamaráda do kapsy. Oh, žrádlo, let's go. Kde je můj kamarád do kapsy? Oh! A je to tam. Až nějaký klíček, no jo. Tak to má, takhle to má vypadat ty questy, takhle to má být. Kterých mazlíčků máš krmit? Zapsal to už někdo. Sejtane, musíš se podívat na... Musíš se podívat na můj tutoriál z roku 2023. A v popisku videa je odkaz. Nebo ne, v připnutým komentáři, promiň. A tam jsou aktuální návody. Je to polská stránka a mají tam teďka aktuální návody. Takže to bych ti tak nějak doporučil. Plus minus. Tak to máš, to jsi Goberskou asi jediný. Tak to jedině tak, Sobole.
Zahrabu se pod zem. Už brzo. Kde je můj kurva kamarád do kaps... Děkuju, tyjo. Uf. No proto, hro, no proto. Už jsem si myslel, že toho kamaráda nedoskládám, ty vole. To je něco nového tohle? Ano, tohle je alternativní způsob, jak odhrávat touhu. Který se v zásadě vyplatí se v každém případě, na každém levelu, v každé taktice. Akorát prostě někde víc, někde míň, někde to musíš kombinovat s questama a někde ne. Super! Dobrý, naštěstí tady, Frera se mi taky daří kompletovat, OK, tady máme takhle, kolik je to je bodů, plus 5 jenom, takže potřebuji ještě plus 2, a truhlu, ani prd neklaplo, nevadí. No jo, Sobol, ale pak nemáš na výběr, že jo? Jako můžu zkusit prasátka, ale to, že jsi to jako pokaždý dohrál, si měl podle mě jenom jako velký štěstí, protože to jako je obecně velmi špatný quest. Viděl jsem Denisi, že někdo dostal Epic Twitch Drops. Ale místo drahokamu, kdo dostal drahokamu, dostal Epic. Jo, já už vím, Tomáši, totiž jaký questy mám brát, takže jaký věci mám kompletovat. Kdybych se koukal jako na ty tutoriály, nebo na ty všechny ty věci, co mají, jaký mají efekty, aby to trvalo díl, ale já už to mám v hlavě, ono jich tam není zase tak moc. Seba, vítej, čověc, Sebo. Budu brát kovovou repliku meče Godricka Nebelvíra. Ty kokos. Jakože vyložil, jako to, jako, je to jako fakt solid, že to váží nějakou brutální raketu, anebo... 15 mega goldů. Tyba, to je za tresy ty XP, ale teď, dobrý, tak to se vyplatilo, okay. To jako jestli to váží třeba jako 10 kilo, nebo kolik váží meč normální, možná trochu míň. Oni vlastně meče jsou taky jako čím kvalitnější, tím lehčí, ne těžší, takže to je blbost, že čím těžší to bude, tím jako, tím lepší. Jsem si neuvědomil. Víš co, já držím jenom ty virtuální meče a hlavně virtuální hůlky za mága, že jo. Takže nejsem v tom úplně zběhlej. Miluju tyhle questy. Počkej. Je středa, ne? Jsem si říkal, že je něco špatně, že jsem něco jako nedodělal. Že mi něco chybí v té hře. Kup 5 hodin a protoč 5x zboží. Ah, ok. Tak jo, není problém, brácho. Nebo možná je vlastně. Padnou mi tam nějaký hodiny, prosím. Aha, to zase bude velmi... Ale to udělám zítra normálně. To je strašný. Teďka už to kupovat nebudu. Moc drahý. Dej mi jednu hodinu už jenom, kámo. Už mám jenom hodinu. Nepotřebuju 10. Proč jsem nepočkal do zítra? To je zas, kámo, wasted hub kvůli jednomu pívu. Ty vole, oni tam prostě nedají 10, oni tam dají 5. Ne. To nebylo dobrý. To prosím vás, jo. To doma nedělejte tady tyhle ty věci. Počkej, tady nechci jít questy vlastně, tady chci jít jenom truhly. To je prostě, ježišmarja. Je to komplikovaný, už se těším až i tady na F16, pojedu na maximální efektivitu a nebudu minimalizovat ty expy, protože já jsem se vždycky zmatený v té expedici. Expy v expedici, chápeš, prostě expedice, tak jako už z podstaty názvu dává expy a já vždycky se snažím to minimalizovat a pak zmatkuju na těch ostatních postavách. Ale dobrý, tady jsem si vzpomněl docela rychle. Tak co, bude tady těch pár hodin rychlejších, nebo ne? Tady ty hodiny jsou ještě poměrně dražší, že jo? Tady mám jako míň goldů. No. Asi jsem si mohl počkat do zítra. Jo, počkej, ještě potřebuji jednu hubu. Tak. Díky, táto. Co jste mi napsali hezkýho?
Ale vidíš, Denise, tak to je hodně v pořádku. Pak se podívám na EU 8, jakou máš zbraň. Ne, Markusi. Jako jo, ale musíš prostě jet Griffa 320 touhy furt. Na novým serveru, pokud nejedeš, tak to nemá cenu. Kdybych ti dal 5 000 korun, dal bys mi tuhle postavu? Hej, dneska nemám náladu na blbý vtipy a na blbý otázky, promiň. Prasátka jsou dobrá, kamarád je taky super, ale je to asi expedice, na které se mi povedl historicky nejhorší výsledek. Jaký to si snad jistně tím říct? No jako, když vezmeš prasátko, pak ti tam nepadne nic, nebo... Historicky nej... Hele, myslím, že to ne, protože když jako cíleně jdeš, abys měl co nejméně bodů, třeba jak já na tý F-16, tak to podle mě tomu nemůžeš konkurovat jenom tím, že to jako pokazíš nějak, ale... Ale chápu, že to mohlo být jako velmi špatný, to samozřejmě tomu rozumím. Dovedu si představit. Nekupuješ elixíry, nekupuju, no, kupuju, ale nárazově. Prostě elixíry musí být vždycky do konce roku. 2026. Ty vole. Chápeš, prostě utratíš 2000 houbiček, abys měl prodloužený elixíry a pak už si nekupuješ, protože prostě musí být OCD do 31. prosince. Ach jo. Hele, buďte rádi, že nemáte OCD. Ušetří vám to hodně peněz. Nebo do štědrýho dne, to je druhá alternativa. Když to nevychází na Silvestra, nebo ani na prvního, tak do štědrýho dne taky dobrý, ale taky smířím se s tím, že? Volíčku, čověc. Mrknu, pak se mrknu. Tak, nějaký questíky? Gana na F-16 mi padla hned na prvním streamu, podle mě. Hezká, no. Jakože solidní rozptylek. 2,75, to myslím mi dopočítal, nebo hádal. Dobrý, nestěžuju si. Hodně v pořádku. Myslím, že na zdolávání z jiného dia mi to přidá nějaký 2-3 setinky, takže... takže se vyplatila. Kolko je tryhard členou? Teraz by to byl masakr hodnotit postavy, no hlavně by byl Wolfíku masakr všem děkovat, že jo. Budu muset natočit video se v 16 až za měsíc, abych nemusel číst 70 niků, nebo 80, hrozně moc. Jako, já nevím, myslím, že 40 gifted členství bylo na drunk streamu a dalších 35 tryhard členů je jako běžný, jako normálně. Takže tak 75, no, to bych se učet. To by bylo video jenom děkování lidem, kteří to mají, kteří dostali ty členství na drunk streamu, jo. Eliky tour name number legend. Co? Ne, prostě, ale Denis už má v hlavě tajnou myšlenku, že jsem si Eliky prodloužil do konce 2026 a první video 2027 bude mažu EU5. Ale hele, tak dopředu v rámci Shakes and Fidget opravdu nepřemýšlím, samozřejmě. Život už mám naplánovaný až do roku 2035, to je jasný, že jo? ale shake si fakt ne, hoši, shake si fakt ne. Dojdy, dneska postreamuješ, cca? Až to doklikám, jakmile to doklikám, tak jako o moc díl tady podle mě nebudu. Tyba, kvůli 10 minutám nebudu kupovat tu houbičku. Tady nebudu dávat tu houbičku. To je úplně na hovno. No, tohle je docela dobrý. Jo, hele, já se pokusím teďka, když těch členů je tolik, tak fakt jako do toho šlápnu to udělat třeba 3 členský videa během měsíce, ale ne tenhle ten týden, jako tenhle ten týden, hoši, jakmile vypnu stream, tak kámo, 4-5 dnů prostě si dávám pauzičku, protože jako potřebuju fakt, jakože obecně prostě od jakýkoliv produktivní činnosti, zoufale potřebuju být neproduktivní pár dnů, abych si srovnal hlavu a trošku vychilloval a pak do toho zase vletíme ve velkým. Cliffe, čověc, vítej na streamu. No, Denisi, to je pravda, ale ty seš nejaktivnější člen, nečlen na chatu, takže jakmile někdo, to je úplně jasný, že jakmile první člověk giftne členství a občas to někdo dělá, třeba B občas giftuje členství místo donatu,
Tak ho prostě, tak to zase padne tobě. Máš na to monopol. Víš, jak dokoukáš zpětně, no. Potřebujeme zoufat domyslet kartičky. Hele, kartičky Tomáši domyslíme. Hele, jestli, já jsem úplně dead, já nevím proč, ale já jsem, ráno to bylo úplně v pohodě, pak jsem se naobědval, zase jsem hnedka potom kafe, a to kafe mě jako, většinou mě kafe spraví, po obědový, a to mě jako vůbec nespravilo. Takže jsem nešel cvičit, že jsem jí z toho na procházku, protože abych kámo se na to vysral, to cvičení po 20 minutách, fakt jako úplně hotovo. A teďka ten sedím jako, dobrý, ale nebudu lhát, že to jedu tak jako napůl na autopilota dneska. Naštěstí už to mám naučený to streamování, takže je to pohodě, ale jako moje duše je úplně vyšťavená prostě, kámo, to je pocit, který jsem strašně dlouho necítil, že člověk třeba jako energii mám a prostě jako, a cítím se jako dobře, jo, není to, že by byl nějaký prostě rozmrzelý nebo něco, jako je mi fajn, ale jsem kámo totálně dead inside, takže myslím si, že, hele, zkus na ty kartičky mrknout, zkus mi dát nějaký hinty, jako vždycky napíšeš kartička, pomlička, úkol. A... Hele, Jansu... tak bohužel, tedy si. Jan Soukup obdaroval Markus B. členstvím Tieru Trajho. Honza Soukup to prolomil, díky moc za podporu, chlape. A Markusi, gratuluju k zisku členství. takže já na ty kartičky mrknu asi až ráno. Ne, ožrat se, hele, ožeru se až v pátek, sorry, hoši. Markus B. se stal trihardem. Sorry, ale tentokrát na volání nezměněnýho donate alertu neuslyším. OK. Hej Tomáši, já ještě pokusím se udělat to, že se dobalím dneska, nebo aspoň tak nějak předběžně. A ráno vstanu, jestli půjdu teďka vstat, tak vstanu třeba jako nejpozději v 7:30. A budu mít prostě 2 hodiny, než mi pojede vlak, abych to nad tím popřemýšlel. Takže klídek. Hele, do 12 hodin to máš hotový. Furbiči, čověc, vítej. Může být? Tak poděkovat, ne, by se slušelo. Ačkoliv to bylo naprosto random, vždycky je to naprosto random. Akorát Denis to má trošku rignutý občas. Ale tak. Já jsem poděkoval, to je hlavní. Na EU8 už jsem v Houbičkové. No výborně, Houbičkov to už je jenom krok. To už je jenom krok k nám. Mimochodem tady kluci v Der Stammtisch. To je něco od Rammsteinu. Tak nás docela, prej docela tečem s něma. Dneska není Denisův den. Dneska to není Denisovo. Come on. Lidno, pojď, napijem stále si panáka, pojď tak to je hodně blízko. Furbič se stal trihardem. To je super, který si přečte dvakrát, ale nice. Jo, takže teď jsem zapomněl, takže díky moc za podporu ještě jednou, chlape. To dárování, jak to se... Cliff, prostě kámo, Denis dneska nic. Jan Soukup obdaroval Cliff členstvím Tieru Trajhor. Podle mě další by to dostal strejda kapitán. Denis prostě, Denisovi dneska nejde karta. Možná mu to členství vypršilo někdy v průběhu dne a YouTube si myslí, že ho ještě má, takže mu to nechce dát. Ale cením snahu. Můžu ti já dát členství? Dejte najevo podporu. To mi tam zase hodí kartu, ne? Jak posledně. Kupte. Už nemůžu dát, už musím kupovat. Tak asi nic, Denisy. Asi smůla. Ne, nic nevadí, děkuju moc a určitě jí všichni obdarovaní ti poděkujou, nebo ti děkujou ve svém nitru. Krása. A potřebuji stejně ještě 2, 3, 4, 5. Tak. A počkej, vybírat to chci až potom. Rammsteini jsou v Praze? Ty kokos, tak tomu asi, já si musím zdat ségry, jestli nepojde na Rammsteini. A ona byla mezi minulý rok, jestli to teda bylo v Praze minulý rok. A jo, to mi nedošlo, že Honza nemá členství a daroval 3. A jak moc si, že jo,
darovat můžeš prostě, YouTube pravidla jsou, že, nebo YouTube nastavení je to, že můžeš darovat členství, který stojí alespoň, myslím, 60 korun. A automaticky ten tier, který ten jako creator nastaví a je nad 60 korun, tak ten se daruje. Že nedá se darovat to jako základní EcoMaster členství, který prostě má naprostou většinu výhod. Což je prostě prasárna, ale je to tak. A takže on si ho může za 30 korun koupit pro sebe a já mezi EcoMaster, a samozřejmě jako rozlišuju, to jsem si naběh. Samozřejmě rozlišuju mezi tryhardy a EcoMastery, ale ne zas tak. Takže hlavně výhody jsou téměř equal. Hodnocení postav teďka bylo, takže pohoda. Majku, čavec. Lacko, taky tě vítám, čau. Dneska vypršelo, no tak to bohužel, to bude až za týden dostaneš. Nejsem sobec. Honza by se pro nás rozdal, no pro vás hlavně. Jdi do tornáda, plus. Kámo. Plus nebude prostě. Houmatesman is king.cz dneska napsal 3 zprávy a všechny 3 mě iritujou, takže sorry hoku. Dostaneš čas na rozmyšlenou. Hej se, sorry, ale fakt ty vole. Co zpráva, to vole jedna moje žilka na spánku vyrostla, takže promiň hoku, ale tohle to jako plus. Plus, sorry, jako. Máš lístek na Rammsteiny? Nice. Můžete dát sraz hráčů, že jich jsem píšet na Rammsteiny. Ahoj, Denisy. Tady máš to zbraň, že jo, nebo... na free to play, ty kokos? Dobrý. Hodně v pořádku. 17%... Počkej, 17% oheň, srovnáme to s naším runovým císařem, hraje tady, a on to smazal tady, kurva, tak nesrovnáme to s runovým císařem, nevadí, ale myslím si, že kdyby tady runový císař pořád hrál, tak na tom budeš stejně líp. I jako free to play. Mimochodem, už hituju tady tyhle dvě atrakce, že budou za chvilku na 10 000, což ještě o trošku tu arénu vylepší naposledy. A pak už to bude jenom porod až do runovýho císaře, ale já to rozkypuju. Mějte ve mě důvěru, mimochodem tady jedu taktiku, že chodím co nejčastěji to jde, plus minus autobus. Lebo tu mám tento buffík, nebo tuto buffy přemožitelku upíru, takže tady budu mít možná rekordní počet smrtí, ale za rekordně krátký čas. Výborný hro. Giftování za 30 korun by byla gamba, no to by to členství měli všichni pod rank streamu, si myslím. Tyjo, tak to ti neporadím, jak se přejmenovat. Voulusy, to fakt nevím. Nebo se teďka nespomínám. Jas, a ty jsi měl mečík! Ale já jsem ho odebíral lidem, kteří stejně nechodí na drank streamy. Jestli ho chceš, tak jestli slíbíš, Tomáši, že budeš chodit pravidelně, tak já ti ho teda dám. Ale asi je lepší, když ho mají lidi, který můžu poradit i s hrou. Jebe? Tak díky, táto. Díky za ty dary. Byl hodně generátor otázek. Prej v postavu za 5 000, kokos. Nebudu řešit, jak dementní to otázka byla, když postavy jsou propojený v rámci jednoho účtu. Kam za 5 000... Top 10 po... Ty vole, počkej, já ti ukážu těch 5 000, vole, ty jsi mi to připomněl, jsem zase nasral, vole, 5 000. Čombího tady sfarmíme jak páni. Tady ještě nějaký loupák. Jo, to je mák. A tak, můžem zkusit. No prosím tě, jak pán. Ještě! Frejo. Díky. Hej. Já nehraju s tebou tady tu hru. Díky, táto. Ajaj, tohle už je gamba. Tohle už je 20 vyhlasů. Ano, a pojď ještě! Yes, co jsem. Ano, výborně. Ještě lepší to je, ne? V realitě. Ne, není. Kurňa. Tyhle, jak ti mají náskut, ale šílený. No víc už to asi nevytáhnu. Počkej, já jsem vlastně kousek za nima. To je akorát zabugovaný jak svině.
No toho nedám ani na A. Jakmile je top 1 Predator, tak jsem váhý, protože na toho mi nefunguje heal. Takže pak je top 4 postavu za 5000 korun, kámo. Jasně. I kdybych byl prodavač, potulný prodavač postav. Eluxrum, okej. Okay. Deskej pásek, výmá se mezi těma epikama. Hodně nice. Martine, vítej mezi jako mástry, děkuju za podporu. Snad i alert to spustí časem. Díky moc. Jedna moje žilka, jak komické a dvojsmyslné, ale Tomáši. Tady z těch vtipů už jsme snad vyrostli. U demona stačilo napsat, od jakého levelu jsou kostky a člověk dostal pan zlatý časy. Protože tam to Garetus, ty vole, sekal pevnou rukou, že? Jedno, pojď, zájem si panáka, pojď, pojď samozřejmě. Martin Kokoška se stal ekomástrem. Kámo, démon, ten tam je tání totalitu v tom chatu, zase to bylo dobrý, no. Já jsem uproti němu úplně libertarián. Dá se v sebe game hrát pořád free to play? Hele, je to zbytečný, je to zbytečně těžký. Já jako doporučoval bych všem nasypat. Je to tak v životě prostě. Podle se nevyplatí cvičit prostě bez sypačky. To je zbytečný, prostě musíš nasypat a pak to roste. Tak v shakesu prostě nasypeš tam a pak level roste rychleji. Takže rozhodně hrát shakes free to play je zbytečný a rozhodně bych to tam trošku podcukroval. Dá se v game hrát pořád, jo, to jsem teďka, David, výborný, ty fakt, ty vole, moje hlava už jede fakt na autopilota. Jedeme tam autobusem, není to tak dobrý jako výlakem, ale s kámožem se smešným cestou tam tak jako tak, dobrý vlaky už byly zabraný. No, to chápu, no. Jestli to je už za měsíc a teďka jste je brali, takhle velký koncert, tak to chápu. Ale, jako, já samozřejmě z vlastní zkušenosti musím doporučit prostě vylít se, to už se to tady budu opakovat, to je podobný jako David a auto. Dokud jsem to auto ještě měl a byly zábavné příběhy o tom, co se zase na autě postralo, tak to bylo docela originální. Teď už to originální není, stejně jako náš příběh o tom, jak jsme měli naši extended sraz hráčů a zbořili jsme se ještě předtím, než jsme tam vůbec došli, zamete a Luquias, ale jako nalít se ve vlaku, to je prostě pecka. A vlčák byste mečík jaký zasloužil, to no, vlčák je tyho hlavní aspirant, je tady často, má herní knowledge. Zatím se nerozdávají mečíky, ale možná tím zauvažím. A zase, abys to nezvrhnul na takzvanou ban party. Ne LAN party, ale ban party. Nazdár, čauec, no, hobičko, vidím, hodně nice. Brázbraň. Hodně nice. A toaleťáky, tenhle ten quest mi jde. Hrát se jako grznár život. Takzvaně nasypat a pak se mazat, vole, ve 300. Jako i grznýho ekvivalent. Dobrý. ...70% album a griff? To jsem si nevšim. Ježiši Maria Eluxore. Pane bože. No já jsem na tohle moc unavený, já to nebudu už ani komentovat. Tak, tady jedno, hajzl papíruso a tak. Teďka tady Akeno frér napsal, jestli mu neprodám EU5 za 5000, no. Za 5000 euro si můžem aspoň týkat. Ale cíle, za 5000 korun to běž někam ochu. Jde, počkej, co jsem si to vzal za quest, to jsem úplně, dobrý, je to, pořádku, mám to pod kontrolou, hoši, přísám. Přesně, Majku, tak to má bejt. Fanouškovský self-promo, let's go. Mimochodem, začínám mega zvažovat, že bych fakt udělal jeden jediný drop merče, jakože bez srandy. Fakt, když se mě na to posledních 10 let dokoliv ptal, tak jsem si klepal na čelo, kdo by sakra nosil můj merch, ale začíná se mi to trochu rýsovat v hlavě. Ne ten finanční profit, ale to, jak by to mohlo vypadat, aby to dávalo smysl i pro mě, něco, co bych fakt rád nosil. A ty vole, možná potřeboval bych najít firmu, která jako to udělá kvalitně, ale mít jako jeden drop merče, jako vzpomínku na to, že jste někdy v mládí prostě hráli nějaký shakesy,
ty vole, taky bych to jako, taky bych to ocenil, takže kdo jiný by se toho měl zhostit, že jo? Přijde, jaké potřebuje expedice. Bady. Tomu si, jestli jsem tě nepozdravil, tak tě vítám, jak je to s expedicí, vyplatí se nebo ne, ano to tok se vyplatí, ale kdy přesně jak, to ti řeknu v tutoriálu, který budu točit příští týden asi. Já bych na EU8 klidně prodal cech za pětka. No tak to se nedivím jen kdysi. V 9 ráno na lačno, ty vole, ve 4 litrovýho džina, uf, to zní jako dobrý začátek srazu hráčů, všech jsem pičet. Dobře, si nikdo nevšimne, ale Denis má oči všude. Booster je čavec, ahoj, vítám tě. Nejhle, seš akorát včas na boosterovo. No jo, už tady svítí. Ej, srdcáři, kde máš zbraň? Ale to bylo, ta není špatná. Ale není legendární. Bude. A má stejný runy jak Denis. To je skvělý prostě. Denis vole free to play, hraje to tady líp jak půlka lidí, bomba. Proto je moderátor, přesně proto. Boží. Real Geek je největší trash, ne? Jakože je to profláklý, ale je to úplně mega trash. Náramky. Ty vole. Ale tehdy nic jiného nebylo. Jako v té době se ten náramků Militusovým nemůžem divit. To bych jako zase jako tak nebral tak špatně. Nice. Kde jsou moje truhly, když je člověk potřebuje do řítí? 60 bodů, úplně zbytečných. Dominiku, čavec, vítám tě. Kvalita? Jaká kvalita? Sorry, ty jsem zmaten. Se zadu slevový kód. Ne, Denisy, nemohl bys sem poslat odkaz na ten kvízký kůperč? Prosím, ježiš, na to bych se hrozně podíval. Já teďka nevím, jestli on nemá na zádech náhodou, nebo na tom vaku, co prodává, ten už neprodává. Gemákem mimochodem výborný nápad, s tím vakem, ale... Ale... to byl skvělý merch. Jakože hrozný. 20 korun českých a 0 haléřů from Martin Kokoška, proč nemůžu psát do chatu kur? To nevím, proč nemůžu psát do chatu. Jseš odběratel? Do chatu můžu psát jenom odběratele, ale děkuju moc za 20 korunek. Má to tady ještě, počkej, teďka tady proskoumávám kvízký kův merch. Počkej, to není ale ten, který jsem... To není ten, který jsem myslel. Čo? Kámo, ale tak tohle jako... Ty čo, počkej, ale... Jako... Kdo by si to koupil? Kdo by si to actually koupil? To 750 Kč, ale ve slevě. Ve slevě. No. Co tady ještě má? Gilmaxi, když se ještě prodával ten jeho vak? Já nevím, jestli to můžu říct, ale to asi nebudu říkat. Ale kámo. Gilmax měl skvělý nápad prostě. Shake jsem píšet kreator, ty vole, tak ty pecka. 450 Kč za tričko, v životě jsem si nekoupil tak drahý tričko. No nic. To není ta cesta, podle mě. To není cesta. Hafo Tomáši. Určitě ne. Ale mě jde hlavně o to, aby to bylo kvalitní, abych to prostě... Design je jedna věc. To se doladí. Ale prostě sám to chceš nosit, prostě to takový ty příjemný mikinky. A teda, já jsem dement. Nebo dement, já asi nevím, jestli by se to líbilo většině, možná ne. Ale já kdybych chtěl jako svůj merch, tak triko by to nebylo. Bylo by to mikina, nebo bomber. A rozepínací mikina. Žádný ty vole mikiny, který si nemůžeš prostě regulovat v nich teplotu, nesnáším. Úplně, kámo, zbytečná věc, mám možná jednu, mám jednu fakultní z Brna, jakože v úvozovkách vzpomínku, ale nekoupil bych si to na jako normální nošení, prostě hrozná věc. Hej, prosím, mohl bych tady dostat vole nějaký ponožky, děkuju.
ano, to jsem přesně chtěl. Jasně, Booster je v pohodě, to byla taková nadsázka, hyperbola. Hele, já jako nemám moc velký nároky, jakože na kvalitu jo, ale ne na ten potisk, ne na to, kolik tam toho musí mít na tom merči, naopak, já jsem minimalista a čím méně to bude jako do očí bíjící, že je to merč nějakýho youtubera, tím líp. A ještě k tomu Shakes and Fidget kreatora. Kreatury. To si koupím radši houbičky jako merch a to platí samo i pro i o mojem merči, protože merch je věčnej, ale houbičky nejsou. Hele, já třeba triko, co jsme si udělali na základce v 9. třídě, tak pořád mám, mám tady, ne, nemám ho v Brně vlastně, ale furt ho mám a je to jako, potom jsem na sobě měl třeba jako dvakrát, ale je to hezká vzpomínka, teďka už ho potom ani neobleču, protože jsem obrovský samozřejmě. Ty vole, protože jsem právě nasypal do hry, ne, ale tak. Přesně, a to si koupíš, aby lidi věděli, koho škanovat, no, taky si myslím, vole. Ty vole, Shakes and Fidget Creator. To je skvělý prostě. Hodně pod tlakem merch. Myslíš, že v Redě by udělali kvalitní mikiny? Bez zipu ideální mikina? Tak to ani hovno, chlapče. To se nezhodneme. To se teda rozhodně nepotkáváme. Takže tohle už mi nepadne, super. Výborný, výborný. Nemohl tam padnout kostlivec za 3, padla tam vole brána vole za minus 2, to je skvělý. Ne VUT mikinu, tu bych actually chtěl a nemám ju. Ale... možná přistane na narosky, nevím. Uvidíme, jak budou moji kamarádi kreativní, ale tu bych chtěl, a nemám ju, ale mám vyloženě našeho, promiň, ústavu, jsem říkal fakulty, tak promiň, tak ústavu. To byla jako custom, jako jednorázová výroba. A bohužel teda jako bez zipu, no, takže nemůžu se inspirovat, kde ju Borec nechal udělat, co to zařizoval. Sleduji tě už poměrně dlouho a fakt si užívám tvou tvorbu, jen tak dále, díky za to, že pro nás natáčíš a streamuješ. Marku, to mě moc těší, díky moc za zprávu a užívej dál, já to budu dál, takže můžeš užívat do aleluja. Tak, kolik máme tady, ne hubiček, piveček jsem chtěl říct. Okej, samoch, okej, v pořádku, vyžehli to, už jsem se bál. Půjš tady si řeky, tak to je jako, kdybys napsal radši perník než Kugiho merch, tak bych to pochopil, jako. Houbičky jsou jedna věc, ale pořádný píko do nosu, to je jiná. Jsem rád. No, ten taky mám všechny tady ty custom trička, co jsme kdy vyrobili, tak mám, i to, co jsem dostal na 20, tak furt mám. Logicky, jdo, to není hezký. Tyva, kolik potřebuji budu ještě? No, rozhodně potřebuji tohle. A truhla. Easy business, kámo. Když splníš quest za 40 bodů a k tomu ještě dostaneš jednu truhlu, tak to je úplná gamba. Počkej, já jsem to odnes, jsem vám mohl ukázat svoji VIP, úplně basic vstupenku, tu členskou kartičku do kasína, to jsme byli na Maltě, to byla gamba. Ale teď si vezu si do Brna, aby mi nestrašila tady, ale už mám v peněžence a peněženku mám daleko. A víte, že vždycky, když vytahuju peněženku, tak si omylem líknu kartu nebo nějaký takovýhle srandy, takže nebudem riskovat. Přesně. Ale Eluxor, jako, jestli teďka někdo koupí houby a vydrží mu do hashtag března, tak cením. Samozřejmě, když koupíš houby v březnu a vydrží ti do března, tak to není úplně ideální stav, ale to je můj problém, ne váš. Většinou teda. Jejda, počkej, já potřebuju... No, beru kostivce. No, jako... A počkej, neměl jsem ty body předtím. Ok, padly dva itemy, ale prodaj se za míň, jo. Tak to mě nedělá radost, kámo. Není místo!
Možná se zbavím nějakých epiků, protože jich mám fakt hodně. O, počkej, tady je místo. Zbraně! To je ono. To je ono. To je odpadový místo. Kvalitní ne, ale něco jako mikiny by asi zvládli. Tak záleží, jestli pojedeme na cenu, nebo... Bez zipu víc jak se zipem. Nechápu, už nechápu. To není ani dobrý k táboráku, prostě sedíš u toho táboráku, je ti vedro, tak si to rozepneš, vole. Je ti zima, tak si ho zapneš, a ne, jestli se furt posouváš. Nevím, to je prostě úplně, to je prostě úplně špatně, jako úplně špatný koncept mikin, vole, abych to normálně to zakázal. Ano, vypadá líp, ano, bez, mikiny bez zipu vypadají líp, to je pravda, jako ano, to je pravda, to je pravda. Tak jestli si budeme hrát jako na fanšmekry a pojedeme jako, pojedeme na vzlet, tak vy přeceňujete moje návrhářské schopnosti, ty kokos. Členské kartičky jako merch? Majku! Seš velmi blízko, máš dobrý point, a to teďka nemyslím, že bychom dělali členský kartičky, ale něco se peče, ne pro vás teda. Pochválte se, lidi, kolko jste vybuchli hub v legendárku. Ano, pochválte se, a pochválte se, jaký creator code jste použili. Mimochodem, myslím si, že je pořád možný používat strouhýho kód, nevím, jak to funguje, ale prej to funguje. 20 korun českých a 0 haléřů from Martin Kokoška. Kolega přišel v Kastikovo mikin, dost jsem se smál. Tak doufám, že jste pak s ním hráli hru na 6. Šikanu, teda co? No, hoši, jako nevím, no. Asi bych za to svoje peníze neutratil. Co si budem? Ale, hele, můj upřímný názor. Dobrý večer, panáčci a panenky. To je aspoň originální pozdrav. Moreno, dobrý večer. A dáme si anketku. Dobrý nápad. Je na houby, že ankety nemůžou dělat moderátoři. To by se pak jako vyplatilo mít těch moderátorů víc a vždycky jenom říct a bylo by. Ale to musím dělat já. Ale hele, pomalu ten YouTube konverguje ke všem featurem, co jsou na Twitchi, takže... Ano, chci... Ano, vyjádřit názor. Mikina. Počkej. Jaký typ mikin je lepší? Se zipem. Bez zipu. Jako je mi jasný, jak to dopadne. Protože to je, jak kdybych se zeptal, jestli je lepší Nike nebo Adidas. Všichni, jako 90% lidí dá, já nemůžu hlasovat vlastně. 90% lidí napíše Nike, ale všichni víme, že Adidasky jsou pohodlnější. Jak pohoda. Pohodlnější, prostě pohoda, víš jak. Kamo. Měrdy prostě. Poslední questy dneska. Člověk kvůli tomu nejde expedici, ono mu to pak stejně flusne do ksichtu. No dobře, no. Nebudu riskovat dneska. Dneska nemám gamba náladu. Tak, bomba. A ještě jeden. Nejlepší tričko. Nitusovi LP, no tak to je konec. Vám přepnu scénu, budu grand, přepnu vám scénu. Tak to je gamba. Kapatečka lol. Jako to si budem. Znosil, ale bych si to koupil radši než tričko Q, takzvaný Q tričko. Q faktor. Prosím, vole, můžeš odejít, děkuju. Jedině bez zipu? OK, no. Zipa kapuce? Ty vole, já bych klidně dal... Nevím, jak by to vypadalo. No jo, ale prostě zip a bez kapuce. Já bych teda byl jako zip a bez kapuce, což znamená, že by byl za bomber. Já v zásadě totiž nenosím mikiny. Na mě mikinu i s tím zipem uvidíte jenom jako na chalupě, jde u táboráku, proto jsem dal jako příklad táborák, protože mi to přijde absolutně neelegantní, ale ty vole, mám, ujíždím si na bomberech, takže já bych udělal bomber svůj.
Ale bohužel se hádám, že takové možnosti nejsou. Bez zipu 77, no. Tak vypadalo to jak s těma Nikeama. Myslím, že nemůžou. Na Twitchi jo, ale tady ne. Zip je otravný hlavně v gymu? Jo, tak jako pokud máte problém s tím, že vám v gymu zima, tak asi málo cvičíte. Kámo, takovej nepopulární názor. Ty vole, hochu. Jak říká Gersnár, vole, nalož si vole na záda 300 kilo, vole, a pak mi vykej. Ne, prostě, je, počkej, jo, asi to, tady není prémiovej quest na konci, kurně. To se měli v expedici radši, nevadí. Já se v gymu potím i v termotriku, teda ne v termotriku, ale takovým tom vzdušným triku na běhání, takže já bych, vole, mikinu do gymu nikdy nevzal. Ale, kápu, 100 lidí, 100 chutí. Tak, pojďme si pro ten... Kámo, gamba. To si oživíš si s 20%, protože máš heal. Let's go. Ty vole, to je ale boj o život. Yes! Kámo, tak tohle byl nejvíc smart move na světě. Ty vogo. Nice. Výborný, Davide. Hej, musím se pochválit, jako fakt frajer jsem. Kuky, náramek? No, náramek je trapnej. Ale tričko teda jako hodně nostalgie. Prosím tě, oni byli odebrány Epiky z Tornáda? Jo, prej jo, no. Už mi to tady taky lidi psali. Je to pikárec, no. Zase, jak jsem k playu chválil, že konečně přidali něco dobrýho i pro free-to-play hráče, nebo pro všechny hráče obecně, aniž by za to museli platit, tak prostě... Nevydrželo to moc dlouho, no. Party skončila. Co je bomber? Tak bunda... Ježiš, kokot. Bunda s... Tady tím, vole, kolem krku a tady to má na rukávech a tady to má ještě na spodku. V 90kách to nosili jenom násci, ale když si nekoupíš černej, tak to má kurňa styl, ti říkám. Černý bomber to nemůže být, hele, černý bomber, teďka jsem právě řekl důvod, proč nemůže být černý. Jafo. Můžeš banovat, Denisy. Takže přece jenom něco málo můžeš, ale není toho moc, to je pravda. Kýlka se zipem. Ty vole. Tak to je jiná meta. Kámo, ale to ti říkám, že v nějaký, jak se to, woke progresivní Británii to za chvilku bude nosit každý. To je tak, to zní tak strašně woke, kámo, kýlka se zipem. Ježíš, fuj. To je strašný. K čemu bych to tak připodobnil, ty vogo. Kýlka se zipem, takový bizár. Kámo, já úplně nesnáším. A to se tady asi zhodem na chatu. Tu novou módu holek a... Chraň, vole, bůh, že do Česka to ještě nepřišlo, normálně strouhy, vole, bdi na to, že do Česka to ještě nepřišlo, ale kámo, tady krásný mladý holky s krásnýma nohama, krásnýma zadkama a oni nosí ty, vole, ty kalhoty, které jsou, to je jak když si obležeš pytel od brambor, prostě to je široký všude, to nejsou ani zvonáče, ty jsou teda taky pěkně nechutný, ale to je prostě, to je pytel od brambor, to je kámo, tak nechutná móda. A pak se o tom bavím s nějakou normální holkou, která se normálně oblíká a prostě ti řekne, že to je v módě, co to je za módu, ty vole. To je fuj, ty kokos. Vůbec. Už je to i v Česku? Tak to je konec, vole. Mám konec iluzí. Nechutný. Jakože ne, zase nechci, aby to vyznělo stylem, když to máš, tak to ukáž, to jako ne. Ale tohle je fakt extrém, jako. Tohle je fakt extrém. Fuj. Nějaké protahování? Nejseš zkrácený jak dřevo? Jsem straight do kapitáne, jsem zkrácený. Dělám protahování, dělám, ale jenom jako třeba na 2 minutky po tréninku a... Hele, teď jsem slyšel erudovaný názor fyzioterapeuta, že protahování je scam.
že se protahuješ prostě během toho tréninku, takže není potřeba se protahovat po. A hele, když děláš takový ten předklon a snažíš se rukama dotknout země, tak mě chybí těch 15 čísel. Chybí mě úplně stejně už vole od 8. třídy, kdy jsem přestal růst a nehodlám to měnit. Důležitý je, že můžu dřepovat a to mi stačí. Ponožky v sandálech? No, to je taky bizár, ale tak to je zase... Hele, ponožky v sandálech a skinny jeany na 50-letých týpcích, vole, kterým přes ty skinny jeany tak jako teče ten pupek, to je prostě jako český podle mě zlazvyk. Tak jako, to už je typický, to už je kultovní, to je vyloženě jako, no nechci říkat móda, ale... Já ani nevím, co mi chybí, kluci. Vím, Harry Potter Brnko. 8 smrti, ale říkám, já jsem měl třeba 3 rany denně kvůli tomu buffu, co jsem dostal hnedka z prvních dveří. Tak pojď, Brnko. Lidno, pojď, napijem stále si panáka, pojď, ne, pojď samozřejmě. Prosím vás, nezlobte se, ale já hrozně pospíchám. Daru Games Live se stal Ekomástrem. Daru Games Live, díky moc za podporu, vítej mezi Ekomástry, díky moc. Kus normálně tolik členství, a teď nemyslím ani ty koupený, tolik členství za jeden stream, to už dlouho nebylo, teda pokud nepočítám ten členský stream. Kámo, nemohl se to propláhnout třeba nějak, že to se dá rozebrat za víc krystalů. Hej, sorry, že já si dneska asi jako hrozně stěžuju, ale prostě mám pocit, že ta hra mi jako úplně nepřeje. Nejde mi karta takzvaně, ale prodám, dokud to není za sebe, jak to prodám prostě. Nazdár, není místo, epiky jsou důležitější. A když za to pak nemusím utrácet houby. A dáme si spolu ještě jeden run, když nám chybí ten poslední tém. Takže bohužel není to playa scripted, že byste měli třeba na 25. run šanci na, nebo jako vyšší šanci na všechny itemy. Pořád nám tady, já počkej, špatný, tady to je. Pořád nám tady ten jeden chybí. Ano, tady Harry Potter Brnko, jinak už máme všecko. Všecko je moje, je to moje. Mimochodem tady ten vzhled, a to už jsem vlastně říkal ve videu. Extrémně se mi to líbí. Dřepovat 300 giga aspoň? To asi jako úplně ne, no. Strohy jde na strážného věž teď? Nedivím. Jde tam prostě staré strohy, tam tomu šéfuje. To je kápo. Je to hrozný. Děvčata by asi nesouhlasili, ale mi to teda připadá jako fakt odporný. A nepřeslyším jen to, co se mi líbí. Já jsem na to línej. Ne, já se přiznám, já jsem na to línej. Já jsem na to línej, normálně to tady říkám prostě. Mám na tu posilku, včetně chůze tam, chůze zpátky, převlečení se a sprchu 2 hodiny denně. Víc tomu nejsem ochotný obětovat. Nazdar. Úplně jako budu... Vyložím karty na stůl. Není to, že bych tomu nevěřil, já vím, že to funguje, já vím, že by mi to pomohlo, já na to prostě zvysoka seru. Hotová věc. Nemusíme se o tom bavit. No, jako můžeme se o tom bavit, ale nezlomíte mě. A Moreno, už přetýkáš? Už máš manželka, tak to už máš určitě levej a pravej falgíček lásky. A jestli ti přestat teče i břicho přes pásek, tak to jako bohužel jako to vypadá vtipně, no. Hele, taktika je mít tak velký nohy z dřepů, že všechny kalhoty budou skinny. Vítej, Jadu, a ještě jednou díky moc. Určitě já si myslím, že protahování není skem, jak chceš být flexi... Já nechci být flexibilní. Víte, že neohýbám páteř před nikým. Ale to je samozřejmě úplně jiná diskuze, jo? To tady, to je argumentační faul, vyloženě. Ale... Nejde to být flexibilní, jestli na tom byl, já nechci být flexibilní. No jako, kdybych byl flexibilní, tak si nestěžuju, ale prostě to není důvod, proč cvičím, jako. Harde, dobrý večer. Hele, klasika, rutinka, teď si tady dáváme nějaký lehký rany. Ještě tady hantím poslední item, co mi chybí do alba, tady na té postavě. Tu, já jsem to přežil, hezky. A ještě vlastně hantím 45% runu, co? Ty bogo. Vezmu tohle, hele. Já jdu na jistotu. Víte, že ty chacha nemám rád, pokud to není chacha plus 40%, takže... A jde to i bez toho evidentně. Takže tak.
15 minut na sefe postavu a 120 minut na Irlo postavu. Ale Denisy, ale já mám 3 sefe postavy, takže je to skoro equal. Kugi chce být fluidní, co to znamená? To je taky nějaký woke slovo, ne? Já mám hlavně široké stehna, takže jak říkáš, většinu riflí mám skinny. Tak v tom případě to ale nevypadá blbě. Flexibilní potřeby hobby slečny, přesně. Stížovat se dá jen. Tomáš, tady tyhle ty naprosto nechutné diskuze bych si nechal na jindy. Ne, na to jestli, když se vohneš, jestli dosáhneš na zem, se tě nikdo ptát nebude, ale budu se tě ptát, no, kolik máš přes bicák, klasický, že? Takže, na to já jedu. Na výkon, takzvaně. Ano, Samo. Nestalo se mi, že bych měl oba dva buffy na úhyb a dostal jsem hit. A ono samozřejmě, jakmile máš oba dva buffy na úhyb a třeba ještě jako méně HPček k tomu, tak ta hra ti začne podezřele často házet třeba pasti do cesty a tak, ideálně, když nemáš klíče, to je potom jako úplná gamba. Takže jo. Denisy, vůbec nerozumím tomu, co jsi teďka napsal. Já tady na ty novoty nehraju. Já jsem stará konzerva, doslova stará, takže... Na to se mnou nechoď. No, tak tohle asi neklapne, co? To asi úplně... S otrávením a pár ty legendární item plus. Jak se mi vysmála ta truhla, prostě nic nebude, kámo. Ani to železo nedostaneš. Tady nejseš fluidní, takže máš smůlu. Zdravím, můžu se ti zeptat, na co si psal diplomku? Můžeš si ji dokonce i najít. Já už nevím. Jak se jmenovalo? Růst organických polovičů na povrchu kovů? Něco takovýho? Počkej, se podívám. Já si pamatuju diplomku, ne, bakalářku, protože to jsem jako reálně... Moje bakalářka je možná kvalitnější než moje diplomka, ale... Ne, to asi ne, ale jako... Tady tu diplomku jsem... Tu bakalářku jsem fakt jako prožíval, protože jsem na to dělal celý léto jedno. A pak ještě jaro, během covidu, ale ta diplomka to byla takový jako... Diplomka byla v zásadě jenom... čekání, až už to bude konečně hotový. A pak budu muset do Vídně, že jo. Růst organických heterostruktur na povrchu kovů. Tak ne organických polovodičů, ale organických heterostruktur. Tak bol, že jsem nebyl, abych si dal polovodiče do názvu diplomky. Teda můj vedoucí. Ne, Denisy, co to tady dropu? Tady dropne prostě moji diplomku len tak do chatu, bez ostychu. Tak to je konec. Ta si vezmu jako radši heal, no. Pokud nebude moc dražší. Bude dražší. Jsem se teďka spronevěřil klíční. A dobrý, co kecám. Pohoda, jahoda, bráško. Tady si dám jeden útoček. Tady pastí projdu. A dva klíče. A hovno pěkný. OK. Good jak Kraftwerk, neříkám nic. Bakalářku prožíval celých 6 dnů, ty kokos. Tak ty jsi byl vždycky speedrunner. Ale kurva 6 dnů. To je prostě komedie. Jsem tam dělal celý léto, ty vole, a pak 3 měsíce prostě na jaře. A... to je prostě konec. Můžu, Jakube. Štěstí ve hře, neštěstí, doplňte si sami.
Počkej si. A to je anglicky, se budeš muset zapojit všechny smysly. To není jen tak, že to prolítneš. Bakalářka byla v češtině, to jo. 4x? Tak to hodně v pořádku. To je takzvaně topinka. Ečko. Taky tak vypadala za to Ečko stála. Já si myslím, že... Hele, za Ečko si myslím, že se stydět nemusíš. Kdyby to bylo ještě o stupínek horší, tak to už by bylo trošku, jako... naděláno v gatích, ale Ečko je prostě vynaložil jsi minimální effort na to, aby získal titul. To je podle mě jako taky úspěch svým způsobem. A zvládl jsi to za standardní 4 roky. Co by za to jiní dali? Takže... Hero. Jak to s tebou vypadá dneska? Ty vole, si bylo, dokud nezačnu škemrat. Dokud nezačnu být flexibilní, fluidní a neohnu hřbet, tak nebude vůbec nic. Tak to je konec. Okay. Tohle to rozeberem rovnou. Tady helmu pošleme do vyhnanství za 4 melcky. A to tak nějak všechno. Nejde mi taky mi dneska nejde karta, tyjo. To je, jak Denisovi s tím členstvím, tak mě to teda taky jako dneska úplně nefrčí s tím. Asi to zapíchneme, asi dáme už jenom free pokus, když už není ani místo v inventáři. Bude ten, bude Witch Event? Bude! Tak to si najdu v pátek, nebo někdy. Pohoda, není potřeba to hrotit teďka. S Witch Eventem to bude příjemnější, že se bude dát aspoň všechno házet do záchodu. No, pěkně, palcátek, to je krása. Ty jsi neprodlužoval vlastně ani! Sorry! Já jsem myslel, že jak jsi opakoval ty předměty, že jsi nakonec prodlužoval. Sorry, já jsem úplně zblblul. Dalík už to má? Dodělal to vůbec? Sorry, tak já jsem tě úplně podcenil. No tak za 3 roky to je úplná... To je opravdu jako vynaložení minimálního úsilí. Můžeš se hrdě... postavit tomu titulu, který ti v životě už asi k ničemu nebude a říct, vole, vynaložil jsem naprostý minimum, abych ho získal. Míň už to nešlo. To je podle mě skvělý úspěch. Má to za krásný 6 let, no? Ty vole. Počkej, moment, když už to má, tak to ještě není 6 let, ty jsi mě úplně zmátl. Když jsme ze školy, vole, 5,5 roku, nebo jakože teďka v létě to bude 6, ale to by ještě neměl státnice. A jede bomby dál, jakože jde na magistra. Tak vole, hele, tady v Rakousku je úplně běžný, že se dostuduje magistr v 28, ale akorát ti lidi u toho pracují, což nevím, jestli je jeho případ, ale tady je to úplně běžný, kámo. Tady máme teďka master studenta ve skupině, to by mohl být můj otec, minimálně tak vypadá prostě, jako beze strany, to je tragédie. A říkám, můžu to být lidi, kteří prostě, tady by the way v Rakousku je rok povinná vojenská služba, a ne, buď vojenská služba, anebo služba u Červeného kříže, nedělám si prdel, protože nejsou na to, tak mají prostě jako furt jako vlastní armádu a prostě pohotovostí hrozně moc lidí, třeba proti Česku, takže to je jeden rok, kdy ti to jako přidá ke studiu. A co jsem ještě chtěl říct, hele, znova, tak dáme. A no a pak toho prostě si třeba lidi dojde bakaláře, jdou na pár let pracovat a pak jako mají možnost úplně stejnou jako když jsou mladí, ne jak v Česku, jestli pak musíš platit zdravku, ale tady myslím fakt můžu studovat sám kdykoliv, což je úplně crazy. To je prostě, není, jo, prdele, hro. Není výjimka, jakože fakt jako přestárlí studenti, když takhle řeknu.
Tak. No. Ty vole, příšery dám možná ráno a tím pádem se mi možná ani nevyplatí obětovat. A vyplatí se mi obětovat furt. I když mi to ty příšery boostnou, tak o tolik to zase neboostnou. Se záchodem už se pak obětovat nevyplatí, pokud by to znamenalo, že nebudu moc skipnout 10 000 záchodem. Ale příšery jsou ještě malej boost. Tudíž! V tomto smyslu jsme dnes úspěšní nebyli, ale jinak si myslím, že docela lambáda. Za minutu mi tady jdou drahokamy, tak možná počkám a skipnu, protože pak už na to určitě zapomenu. Ale prostě jsou to goldy, že jo? Studi... 5,5, okej, 5,5. Jsem si říkal. Nebudu lhát, že jsem se tady na streamu trošku spravil. Už moje hlava funguje lehce lépe. Jo, je vás tady furt 100, to je hezký. Hodně, jo. Laguje se mi tady jak prostě náhled, ale pohoduje. Takže tak, takže z herní stránky všechno, a tentokrát se dalo opravdu mluvit o herní stránce, protože jsme si aspoň to legendárku zahráli, což je jako, řekl bych, bonus oproti normálu. A jak říkám, bohužel do konce týdne žádný content už nebude, fakt to nestíhám, jako odjíždím zítra ráno, mám ještě nějaký jiný věci na práci, ještě tady nějaká rozlučka. Výborný, hele, takhle bych to nechal, už ani podzemko, ani jeden nový item, tohle je pecka. Ale říkám, jakmile budu zpátky, tak na to vlítnu ve velkým stylu a budu vám sypat tutoriály, tier listy a speciální členský videa, takže mi dejte chviličku na vzkříšenou, na regeneraci, hlavně hlavy, a pak budu dobrý zase. Co je Michi? Text přišel ale jako krásně na rozloučení, fakt jako výstavně. Lepší timing smít nemohl, ale vítám tě. Jo, veliče, ale to je hezký, ne, když jako si takhle řekneme zase za týden. Jako, ať se stane cokoliv, tak prostě za ten týden se jako pravděpodobně uvidí, ne, jakože za příští týden určitě, ale jako... Moc jsem těch pravidelných streamů nevynechal, myslím si, že jako Vánoce, pak jsem byl jeden týden na horách, a jinak si myslím, že to držím docela jako obstojně, takže jsem na sebe hrdý v tomto ohledu. A je pravda, že z toho Hardovi může ještě zkomplikovat ke konci, ale snad ne, bude mu to přát. BB, Bromnoc. Přesně, boostere. A Garetus si taky zaslouží, nebo všichni si zasloužíte regenerování mozkových buněk po tom, co se vám je vypálil, s tím, že musíte se vyčovat mezi expedicema a normální touhou. To si myslím, že taky zasloužíte odpočinek ode mě na chvilku. OK, tak jo, mějte se krásně a vidíme se nejpozději, teda za týden ve středu, ale myslím si, že do té doby stihnu nějaký videjko, když budu v úterý už ve Vídni, tak ve středu ráno by mohlo něco být. Tak jo, dobrou noc, gne, mějte se krásně a užijte si víkend, má být nádherně, tak neseďte u shakesů a běžte někam na kolo, na brusle, na procházku, cokoliv, bude to dobrý, načerpat nějaký Dčka, nějaký vitamíny, minerály. Já budu čerpat hlavně vitamín B z piva. Stačí vypít 26 piv denně a máš dostatek vitamínu B, denní dávku. Toho se budu držet v Brně, tak se mějte krásně ještě jednou a zatím čau.